Natáčíš mě, děláme si porno. Pojď, já se do zadku jako ta tvoje Samuela. A já tady mám 30 centiáků, promiň. To není divný, já jsem si žel. Já tě jsem do programu. Ano. A... Jo, počkej, nebo ne, jinak, hoď mi to. Hoď mi to, nej krávu. Hoď mi tón. Tu. To si dám já. Pět sklíků a vrabce a svíčkou na půl. Děkuju. Díky, byli jste skvělé publikum, doufám, že se neznám u nohy, máš tady klouže trošku. Jdeme domů, ty se nevyspíš. Nevyspí. Ticho. Cože? Ale buď ticho. Aby se nechce. Promiň, ježišmarja, já to nemůžu. Já už jsem takový prostě. No, s tím já nic neudělám. No. Ahoj, červený světýlko se mi opravdu líbí. Potichu. Čau, Lesko. Ticho, necho. Skoč, posílení.